tebe. Hej, to odstartuju. Pořádně! No, pořádně! Protáhneme nohy. Raz, dva, raz, dva. Je, sportovní ráda. Já jsem před tím přeběhla celé hřiště. Já jsem no, mám to natočené. Zvíjím nohy z postele až neděli. Jestli zítra zvíjím nohy. Tak tohle poběží. Připraví. Pozor. Teď. Honák, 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 honák. Jedem. Nezvím jméno, jinak zavřu. Jedem, jedem, jedem. Pojď, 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 pojď. Pojď, jedu, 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 pojď. Jo, dobrý. Ježiši. Jsi dobrý. Já jsem si nevěřil. Já taky ne. Já jsem si nevěřil. Já jsem viděl kopec. Pojďme, já mám žízeň.